Dámy a pánové, tohle z toho epizodu natáčíme po další, tak jako každou a docela už neříkám, že mi to nudí, ale jsem už unavený, chtěl bych jít spát. Celkově už potřebuji spánek, je to docela v prdeli, docela už usínám. Celkově teď se sjel asi tak 10-minutovej trošku menší zdřímnutí v posteli. No a prostě chtěl jsem říci, vítejte u tohle z té epizody. Nezapomeňte navštívit můj Twitch, nezapomeňte si přečíst popisek. Děkuji všem, co to lajkujou, odebírají. Už se blížíme ke konci, potom dáme DLCčka, pak ještě dneska natočí Minecraft, možná jeden díl Doom Eternal, pokusí se jeden díl Vampíra, nic neslibuju. No a užijte si epizodu, boys. Teď půjdeme tady dovnitř, kdy vlastně tady bude ten blbeček. Přijde tady za náma. Kombinujeme to a můžeme to zkombinovat i s tímhle s tím. Tak, výborně. Teď to bylo to poslední a tohle ne. Easy. Dobrý. Teď to půjdeme vzít. Tak, nepůjdeme. Au. Už byste mohli tady, pane, na tuhle tu bránu, ne, že ne? Nemám granát nebo tak? Nemám, kurva. Au. Dem. Ten musel získat co nejvíce času. Kurva, to jsem se netrefil. Ale on taky ne. Takže potřebuje získat co nejvíce tady. Náboje se budou hodit. Onem. Pojď. Kurva. Bum. Dobrý, ještě jednou, chápu. Tak. Rychle. Teď chcípneš, bastarde. Ty vole, to bude tak. A dobrý. On stál úplně pomalu.
No, teď ti to sklouzne, šibi ryb. A my můžeme jít dále. Co vlastně už viděli u Leona. Leona z Kennedy. Dva to věčně true. A to prostě ty boss fighty, no, za to můžou. Vem. Sherry? Claire? Sherry, are you all right? Co to kurva? Oh what shit. Are you doing? I'm here to help. Sherry's been implanted. She can't be saved. Are you fucking kidding me? You're her mother. Get in here. You don't understand. William is still out there, and if I don't stop him, this conversation is over. Wait. Wait. I can treat her. In my lab. It's not far away. Mommy? There's not enough time. Millions of lives are at stake. Sherry, mommy loves you, sweetie. Goodbye. Are you fucking kidding me? Sherry, don't worry. I will get you whatever you need, okay? Why are you doing this? Because I care. Thank you, Claire. OK, let's go. Zaměř do laboratoře. Kurva, kurva teďkom vůbec. Jo, tam jak je ta... přesně ta lanovka. Přesně. Ten mi Claire pomohla, vole. Brip, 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 brip. Jdeme, jdeme, jdeme. Escort the children. Vydrž, Sherry. Sherry, cukrovej bombonku, vydrž. Za chvilku budeš v pohodě. Almost there, Sherry. We're almost there. Skoro tam, skoro tam. Oh, good. Cable car. No, a jak to teďko mám otevřít, kurva? Ona sama mi to otevře? A jo, ona má toto. Aha. OK. No, někam ji polož. Okay. Here you go. Just hold on, Sherry, okay? You're gonna be just fine. Fuj, to je pro tak hnusně. Ale moc mi to nelíbí detailně, jak je to oku udělané a ty žíly a tak. Takhle rozmazlané, rozpacnutá textura. This tram is bound for Ness. Oh, napiju se, ne, že ne? Hele, dal jsem jí bundu. Přitom žádnou takovou černou nemám, no, ale... Dobrá tedy. Brother gave it to me. You know it's supposed to be lucky. I don't know what I'd do without you. Are you kidding me? You were doing just fine without me, so I came along and got you all sorts of trouble. I have something of yours. I don't want it. Really? Why not? It's so pretty. It's from my mom. For my birthday last year. All I really wanted was for her to be home more. I
know it seems like your mom doesn't care, but... Hey. Sherry, come here. Hey, hang in there, okay? Now, arriving at next. Let's go. I've got you. Come on. Musíme jí savenout. Go, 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 go. Fast, fast, fast. I'm getting you treatment. Just hold on, Sherry. It's okay. It's okay, my friend. It's okay to be gay. For your safety. Stand clear until the doors are fully open. Bri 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 bri. Otevři se kurva. Ty ve Subnautiku musím natočit, vole. Subnautiku, Dead Island, The Walking Dead, na to se těším, na takové hry, no. Vítejte v hnízdě. Polož na ten stůl, ser na tu postel. Tak, šibrýp. Vylej se tady v zázračné posteli. No, teď to prozkoumám. Protože budou tučné itemy. Antiviral agent. That's it. That's gotta be it. Hey, Sherry. I gotta go. You stay right here though, okay? I'll be back soon. I promise. Tak, dobrý. Ještě můžeme dát pičovinky, dobré. A my jsme dostali náboj do toho granátometu. Ten se bude hodit. Ne, že ne, ale ano. Tu, ještě to můžu obejít. Jo, tu vlastně můžu jít do té jídelny. Ale kámo, naser si fakt. Tu nic není? No, okno, tak to jsem mohl lézt rovnou nahoru, ale tak nevadí. Máme ještě granátu a pičovin bude. Navíc máme granátomet a ještě svůj milovaný revolver. Kterého toho taky bude hodně. Už mám aj nožík, výborně. Takzvaně nice. Jo, tu pak můžeme vzít tu pičovinu. Kombinovat. OSS. Dobrá tedy. Jo, tu si vezmeme ty ohřlavé chamase. Zraněný a není to moc pěkné. Dobrá tedy. Tak. No, teď už jenom rovně. A tak, jak jsme šli za Leona, no. Na ramky, pičovinky, projít a tak. Dr. Lee, your presence is urgently requested by Chief Cartwright in the East area. Dobré. Antiviral agents in the West area. Já se ještě vrátím do toho, do té jídelny, protože tam vlastně... Yeah.
Tak. Vrátili jsme se tady do té jídelny, aby jsme si mohli vzít tuhle blbost. OSS. Jo, takže stačí, když naladíme tohle. To, teď to můžeme tam jebnout. Čibrip. Tak. No a tady jsou vlastně sumky. Tady parchant. Týpeček, to mě ho nezajímá. Poznámka toho Li. No máme celý inventář odemknutej. Máme i toho dalšího Raycoona zabitého. Ale jich máme úplně málo. Možná tak kolik jich mám, tak 7. A ve hře jich je tak 30. Ale jako kdyby jsem chtěl, tak je můžu pojebat všechny, ale... Já to jen tak střílím, když je uvidím. Ne, že bych to nějak tryhardil. Ne, že ne, ale ano, takzvaně. Teďkom... Jo, Access Denied, nádhera. Teďkom jsem. Na dvojku. Pak už jenom na trojku a jdeme skoro už do endgameu, no. Ještě to vypadá na tuhle epizodku a pak další už je endgame. Možná to stěneme za tady tuhle, když si pohnu hodně, hodně. Ale to pochybuju, to asi ne. No a teď tady budeme mít ty kytičky nepříjemné. Tak zkombinujeme, protože healy budeme potřebovat na tady tuhle tu skurvenou lokaci. Ten granátomet schováme. Přece jen teďko nemáme moc nábojů a nebudeme střílet, proč jo? Nemusíme to ukládat. Musíme být takový tryhardři. Aha, dobrý. A teď zase to stejný, no. Aktualizuj svůj ID na rámek. Ale zase na druhou stranu by se nám hodilo, kdyby jsme měli to, no. Ale teď mi napadá. Možná tady tohle to bude silný. Na ty svině. Když je takhle můžu rozstřílet. Dobrý, nejlepší je na ně oheň, co si budeme. No. To nevím, jestli na ně bude extra účinný. Podle mě mají docela v piči. Rozdělování z roztoku. Nulový účinek. Počkej, to je úplně ten stejný kód. Takže Tetris rovná se... Ne, to bylo. F-ko, Tetris rovná se F-ko. Tak asi ne. Černou rostu nemám s čím zkombinovat. Dolní pičovina dvojtečka F rovná se. OK. Teď vlastně půjdeme namíchat tu pičovinku. Tu bychom měli, výborně. Teď to jenom jít odchladit, takzvaně. To už jenom šibrip dolů, no. Ne, mami, ne, já nechci rostlinku. Já jsem v tom nevině. Tak prosím, rostlinku ne. Tak prosím, rostlinku ne. Ne, mami, ne, já jsem v tom nevině. Tak prosím, rostlinku ne. Prosím, rostlinku ne. OK, žádný gunpowder nevidím, co by se mohli použít.
A, počkat. Vidím, tady je to volné místečko, ale... Jednu kulku potřebuji využít. Co to je, vole? 2+1, co? Nebo 2, jako normální, aha. I see. Okay, využili jsme trošku více těch kulek. Asi budeme, ale urf, jako v lolku. Výborně. Ježiši, doufám, že tady teďko nebudou taky ty likeři. Aha. Hodný pán. Jo, to už vlastně máme, to nic. Welcome back, Dr. Lee. You have 5 new messages. Give me. Kámo, prosím, just die already. Kurva mač. Nabijeme si. Damn. Should have packed my parka. No, já jsem si přibyl bundu, však to dala tomu děcku, tf. Co ti jebe, Claire? Dobré, přeskočíme. Všechno víme a všechno známe od Leona. Tady tohle z ty animations. Tady tohle robota. Tady tohle pana nechceme probudit. Tak jdeme. Ten laser je hustý, actually. Se mi líbí. Go, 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 go. Co skoro máme. Jsme hlavně potichu. Ale schválně na jaké vzdálenosti slyší, ne? Však běžím a nic, má piči, vole. To když vystřelím. Tf. What? Aha, já nemám asi vzdálenost, nebo já nevím. Střím do nějak do minže a mapiči. Nové projektily. Protože proč ne? Hell yeah, partner. Jak se ostřel, jak pořádný kovboj. Okej, to už se měli. Teďkom tam, no. Vychlazené to máme. Jsme připraveni, vole. Come on, nehybej se.
člověk toho sráče chce zabít rychle, vole, tak... Dobrý. Tak střílí, vole, jak může a... Sráč se bude furt hýbat a bude dělat tady Zulu Dance. Kde to máme? Tak. Výbordelně. A rozdělování roztoku. Není. Dobrý, to jsme viděli. Tolik k zamoření plevem. No. Dobré, starší pojistím. A kurva. A kamera po nás nejde, Igor? Dobrá. Kamarád Igor po nás nejde, takže se můžu aspoň co to kurva? Takže se můžu aspoň soustředit tady na pěknou průplavu tady téhle z té cancer pičovince. A můžu normálně jít a můžu jít pěkně v piči, no. Tady borci stávají, ale já je mám uřití. Pro mě je důležité, že já už tu blbost mám. Počkej, když to rozjebal ten, tak já to nerozjebu, co? A kurva. Ne no, zajímavé. Myslím, že mám nožík, ale jsem egoipnutý flash. Co se dá dělat, nevadí. Teďkom zableskový granát, vezmeme si. Určitě granátomet. Tohle můžeme uložit a tohle můžeme uložit. Jako dochází náboje, ne že ne. Dobrý, ještě máme tady tyhle z ty pičovinky. To zvládneme boys. Teď vlastně půjdeme do té další lokace, kde dostane ten G-virus, blablabla, doneseme ji do té laboratoři, ona se vyhýluje a tak, celkově to prostě bude velmi good. No ale dříve než se tohle stane, tak já se s váma rozloučím u tohle z té epizody a uvidíme se u další epizody, boys. Zatím, čau.